Tak jdeme na to. Ahoj, zdravím vás všechny. Dnešek je poslední den mojí 21denní výzvy, kterou jsem splnil. Přečilo to moje očekávání. Na začátku jsem si dal výzvu, že každý den udělám alespoň jednoho člověka šťastnějším, veselějším, zkusím ho posunout aspoň o kousíček dopředu k jeho snům, k jeho touhám, k jeho vizi, aby jsem ho třeba inspiroval, aby se dostal o kousíček dopředu. Každý den jsem vybral i několik lidí, udělal jsem si s nima fotku, aby jsem měl vzpomínku na tuhle skvělou výzvu, která obohatila nejenom mě, ale i ty druhý. Co předčilo očekávání v mojí výzvě, bylo to, že to spustilo strašnou spoustu pozitivních emocí a u mě to vybudovalo návyky a myšlenky, pocity, které jsem ani nevěděl, že to může spustit. Zvýšil jsem si sebedůvěru, sebevědomí, zlepšil jsem si disciplínu tím, že jsem opravdu každý den to dodržoval. K tomuhle té výzvě, k tomu návyku, tak jsem dodržoval i svoji ranní rutinu, meditace, cvičení, nějakým způsobem rozvržení dne. Zároveň jsem si nastavil odpolední, večerní rutinu, to znamená cvičení. Do toho nějaké stravování. A přidal jsem skvělou věc, o které jsem ani nevěděl a díky komunitě jsem na to přišel, a to ledovou sprchu. Perfektní věc, opravdu neuvěřitelný, každý jeden den to dodržuju. Baví mě to, někdy se na to těším víc, někdy míň, ale ten pocit potom je úžasný. A celkově ta výzva byla opravdu obohacující. Byl to impuls k tomu nastartovat nový život, začít se posouvat dopředu a v kombinaci s komunitou, tak to bude prostě skvělý. Bude to skvělý. Už teď začínám cítit na sobě a okolí to pomalu začíná reflektovat ty změny, ty pocity, které jsem objevil, to bylo prostě skvělý. Zároveň mi to pomohlo vytvořit svoji externí vizi, interní vizi, vytvořit si důvod proč, udělat vision board a jde to prostě dopředu. Jde to dopředu, mám před sebou 90denní challenge, kterou si sestavím a to myšlení, já začínám cítit nový pocity, pozitivní, začínám se dívat jinak na věci, to, co přichází některé dny a začíná jich být víc a víc, tak já osobně si říkám, že to prostě člověk, i kdyby plánoval, tak to prostě takhle perfektně nenaplánuje. A dřív se třeba ty věci děly, ale protože jsem měl jiný mindset, tak jsem to tolik nevnímal. Ale teď opravdu jsou ty dny, že jsou třeba 4-5 událostí, kde si říkám, to prostě ty hvězdy, ten vesmír, tomu prostě musí jít naproti. To je úplně jako perfektní, neuvěřitelný. Jsem hrozně rád, že jsem do toho šel. Díky Vašku, díky Andy a skvělá komunita se tady vytváří. Těším se, co z toho bude ještě dál, těším se na každý kurz a ještě jednou děkuju za tuhle výzvu. Bylo to mega a to, co bude následovat, to bude neuvěřitelný. Těším se na každý další den. Díky a mějte se perfektně. Ahoj. Ahoj, zdravím vás. Dneska mi končí 21denní výzva a je to taková symbolika, ale první člověk, kterýho jsem oslovil, tady stojí vedle mě, takže můžeme se zeptat, co na to říká. Děkuji za tu výzvu, zkusil jsem to taky, pár lidí jsem udělal radost, jsem za to rád. Tak super. Díky moc, zdravím vás, Čau. mějte se krásně.